Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z naší série zašel Let's Play za lesní elfy. Jsme pod útokem bestií, vyrojili se. Náš mocný věkovitý dub rozkvetl a bestie ucítili jeho moc, jeho sílu, která je láká, a tak se snaží co nejrychleji dostat k tomuto dubu. Jenže v cestě jim stojí naše armády a spojenci z Modrinu a z Kavaroku. Tady, Kavarok, tak. Zatímco my jsme tady na předních liniích, už jsme vyhráli jednu bitvu proti Gua. No, tak nějak. A čeká nás jedna proti Rabku Mornošovi. Tak mezi tím Morgul Stínodal, vrchní velitel tohle stáda, celých stád, se dostal až k paláci s vodopádem, našemu hlavnímu městu. Oni asi nemají úplně města. A obléhá palác s vodopádem. Takže my musíme teďka rozdělit naše síly. Uvidíme, jak to uděláme, zatímco Orion se svou armádou elfů, s věčnými strážemi a se strážemi z paseky tady brání věkovitý dub. A kdokoliv, kdo by se jenom přiblížil k našemu věkovitému dubu, tak bude rozbetán a zadupán do země. Tak, já jsem se teďka koukal ještě kde to je, tady, cíle. Takže našimi cíly je samozřejmě úplně na max vylepšit ten věkovitý dub, což jsem se teďka podíval, že bude docela problém asi vzhledem k tomu, že to chce ten Jantar převážně, že jo. A další úroveň to je 9. Já samozřejmě předpokládám, že to množství těch armád, který na nás pak půjde, se čím dál tím je čím dál tím větší. Ale 9 Jantarů. Já Jantar získávám spojenectvíma, dobýváním měst a to je tak nějak všechno, že? Něco v diplomacii tam je samozřejmě, ale jako dobýváním a jo, kdybych dobil tohle, tak dostanu Jantar. Když už si mi uzavřu spojenectví, dostanu Jantar. Když dobiju tohle hlavní město, ta paseka, tak dostanu 2 Jantary. Oni kde mají nějaký hlavní město svoje? Nemají hlavní město. No. Nevadí. Tady možná. Jo, já bych musel projet tohle celý asi. To projedeme třeba pak. To třeba projedeme, helejte se, tady s nějakou armádou. Ne s Orionem asi, ale tady budu novou. Tady je nová. Strathod. Strathod se zatím ale musel zabydlet v paláci s vodopádem. Já nemůžu verbovat, když jsem oblíhanej, že jo? No jasně. To je... Akorát to mají trošku blbě napsaný, že k místnímu verbování potřeba řetězec z vojenských budov a já řetězec z vojenských budov jaksi mám. No, takže by tam bylo jako, že během obléhání nemůžete dobít. Ne, jdeme dál. Já jsem si ještě tady předtím síně a nered. Vylepšíme. No, to hele, na to asi prdíme, protože budeme potřebovat. Budeme potřebovat veškerý náš Jantar. Tohle vylepšíme, protože teďka útočí bestie, takže kdyby náhodou se rozhodli, že budou útočit na nějaký osady, tak mu zabráníme. No, nejdůležitější rozhodnutí dne, nebo tohoto kola spíš teda, je poslat Strasleta, dorazit, ne Strasleta, tohodle, Durtu. Porazit Durtu, poslat Durtu, dorazit Gua. Že by nám mohl taky dělat problémy, ale a nebo poslat samotného Durtu na tohle armádu. Kam až Durtu doleze? Co Durtu udělat přepadení? Co ty na to, Durtu? Děláme přepad tady, zkusíme udělat přepad. To asi nevíde, ale... Tak co je? Tak, nechce. Nechce to klikat! Ono to není klikací, ono to není... Ty vole.
Nic dobrý. Nic se neděje. No, my stejně, protože naši spojenci, vlastně oni mají ty by měli jet na něho. A Modrin a Kavarok by měli jet na ně. Takže tady bychom měli být snad v klidu. Uvidíme, jak dostojí svému slovu naši spojenci. Pokud ne, tak budou rozmetáni taky spolu s bestiemi. Tady už nám nezbývá nic než upgrady za Jantar, což je smolné. Tak. Tady jsou bestie ještě, ale to už je problém Modrinu. Přepad se nezdařil, ale Stínodal se rozhodl zaútočit. My tedy budeme bránit se proti... Tohle nám říká, že to je úplně jasná věc, jasná záležitost. Samozřejmě množství naší armády oproti armádě bestií je menší, ale kvalita je snad na naší straně díky našemu dráčku a našim stromákům a dalším jednotkám. No, já jsem si teďka úplně vzpomněl, že jsem zapomněl si přepsat pojmenování jednotek, takže to se na mě nezlobte, ale tenhle díl asi bude bez pojmenování. Nemám tady něco ještě uloženého. Jediné, co si pamatuju, tak bylo, že někdo chtěl draka. Draka, byl tam jedno jméno a pak tam byl šmak. Tak dáme draka šmaka. To je jediné, co si pamatuju. Zbytek jsem bohužel zapomněl si opsat a nepamatuju si, jestli tam vůbec něco bylo teda. A horlivě jsem se vrhl na nahrávání dalšího dílu a jaksi jsem podcenil přípravu. No, nic moc se nestalo teda. Já jenom přemýšlím teďka, jak do budoucna udělat tu sérii z hlediska toho Jantaru, protože získat 24 Jantaru, nebo respektive, kolik to je, 33 Jantaru, 24 a 9, jo. Takže 33 Jantaru, jak získat, abychom vylepšili ten náš věkovětý dub na maximum a zvítězili, protože ještě třetí podmínkou vítězství je nějaká bitva u stříbrného něčeho, tak to je možná asi jedna z těch bitev takových těch, jak jsme měli teďka před nedávnem, kdy na nás zaútočili ty nemrtváci. To bude něco podobného. No. No nic, uvidíme. Já uvidím, jestli to budu přeskakovat ty díly, jestli teda budeme jakoby... Jestli budeme... Protože to získávání Antaru bude taky zdlouhavý a bude asi nudný. Že to bude v podstatě jenom o objíždění sídel a takovýhle blbostech, takže si říkám, že bych zásadní část, nebo zásadní, takový ty nudný pasáže asi přeskočil. Uvidíme. Máme dvě střelecké jednotky. Myslíte, že byste se schovali semhle do lesíka? Já myslím, že jo. Akorát musíte... Jednotky, které mají nastavený strážní režim, budou držet své pozice a nebudou pronásledovat ustupující cíle. A já myslel, že to má ta hra v základu, protože tady stojí jednotka, tady je nepřítel a ta jednotka nic nedělá a stojí a čumí, jo. Ach jo. Ne, já potřebuju jednak tohle teda, ale jednak potřebuju... Tady není. To bylo ve strategiích typu Age of Empires, že stand guard, nebo prostě pasiv, nebo něco prostě nastavit, aby neútočili sami o sobě, no. To je ten. My nemáme pěchotu. To je blbé. My nemáme pěchotu, která by vytvořila naše... No, myslím, že uděláme asi trošku silnější tu první linii. Budeme muset vytvořit pěchotu, nebo tady frontovou linii stromovců a driát, ale to bude taková malá. Tak co je? Šup. 3x3.
Jo, ono se to tam nevleze, protože tady je ten strom. OK, OK, OK. Tak, jenom 3 střelecké jednotky, nebo regimenty 3 střelecké. Počkej, to posuneme, to je tady na prd. Ever ready! As you command! Understood. Hele, já je asi pošlu, že jo, samozřejmě takhle. A pak je pošlu zpět. Tak. Dobře. Ikirinové, Ikirin, hraničáři. Ikirin? OK. Jo, to je vůdce těch obránců, jasně. Tady bych chtěl les. Tam bych je poslal a by se skryli. My pošleme sem, hle. Bou skrytí, skrytí, skrytí. Tak, akorát je pošleme. To je Ikirin. Tak, jinak. Tak. A my pak pošleme takhle. Okay. Ty se můžeš schovat v lese? Ještě, aby ses nemohl... To už jsem, myslím, že řešil jednou. Jo, jo. A ještě, aby ses nemohl schovat v lese, že? Strathod, ty jsi co? Ty jsi mistr soubojů. OK, ty půjdeš dopředu. Mistře soubojů. Čili to je střelec? Jo, vlastně tam si můžete vybrat, jo, jestli to je střelec nebo... Já se nejde zapomněl. Hele, je to měsíc, co jsem hrál za elfy, jo? Tak zase v klidu. Wild Riders by mohli jet sem, hle. Skrytí, skrytí. Dáme nějakou léčku. Takovou malou léčku. Dráček. Dráček asi skrytý moc nebude, ale ten se vám, myslím, že pocit ani nedá skrýt, jasně. Nedá. Hele, tady máme ještě jedny stromovce, takže vy, prosím, pěkně byste mohli ještě semhle asi jít, podpořit tohle křídlo. A Everready, OK, vy se taky nemůžete schovat, to je taky blbé. Co s váma? Vás budeme různě přesouvat asi. No a... druhej... kde? Jo, tady. Tady, OK. A tebe, hele, ty půjdeš asi do boje hnedka. Jsou obránci, takže ty musíme nějak... o ně mít starost. Dobrý, dobrý, dobrý. Jedem na to. Já doufám, že ty bestie půjdou teda... touhle částí spíš, než aby šli tím lesem, ale jsou taky roztažený, to mě trošku štve. Budeme muset pak poslat ty asi pryč. Ale to je v pohodě, to jsou jízdní střelci. Já myslím, že není úplně nic zásadního, co by mě mělo překvapit v téhle armádě. Jiní splozenci, ale si asi poradí naši stromovci Razor Gořileda, no. Ty jsou takový... Tady to začíná být trošku blbé, protože oni se blíží k tomu místu. Tady. Hele, přesuňte si ty jednotky víc na střed. Šup. Ne, nepřesunou. Blbé, to je blbé. Tady je zapnout palbu podle vlast... Jo, to je ono, to, co jsem chtěl. Zapnout palbu podle vlastního uvážení. No, budem to stejně muset udělat, protože se budem muset stáhnout. Oni začnou střílet na ně, ne? Tohle je super, tohle je super, ty jsou tak rychlý, že prostě nemáte šanci moc dohnat ani. Tak, OK, naši střelci. Helejte se, oni jsou dost už na dostřel. Takže se stáhneme do zádu. Co je tohle? Já to jsou ti naši... byste mohli útočit na tyhle. Tak, jeden stromák. Ta pěchota se sem nedostala ještě. To je... Jim to nějak trvá. Hele, divocí jezdci by si mohli poradit s vrhacíma sekrama. Uvidíme, jak se sem dostanou. Charge.
a vy byste mohli odříznout je, protože si myslí, že se jim dostanou dozad tím našim, ale nedostanou. Tak, stromák. Hele, jak se to tady vyvíjí? Musíme počkat na pěchotu. Zatím se to nevyvíjí nějak extrémně zajímavě. Co tady dělají tyhle? Šup, šup, šup. Palte na střelce, ty jediný nás budou trošku ohrožovat. Razorgoři se tady furt tak jako potácej. Zpět. Honem. Zautočte na ně. Stáhněte se taky. Vy se stáhněte semhle, tak. Kdo to tady útočí? Spozenci chaosu. Není dobré. Zautočte na ně. A co to je? Smyčka bez tygorů. OK. Koho bychom tam mohli poslat, aby jim pomohl? Zkuste trošku pocuchat jejich zadní řady. Tak, koho bychom tam mohli poslat? Draka možná. Divocí jestli to trošku schytali. Stromáku, poraď si s těma šmejdama tady. Pošleme tam draka asi. Tady to začíná být trošku... Ne, pošleme tam další... pošleme tam další stromovce. Tak. Vás označíme. Budete takhle. A můžeme jít takhle? Můžeme jít takhle. Tak, to bude docela pěkné, tady ten výstup. Šup. Z toho lesa. Hihihi. Nic netušící bestie. Dobrý. OK. Tady se to řeže. Hele, ty už jsou docela... Na tyhle zautočte, tak. Udržíte dostatečný režim. Pošleme tam dráčka, ať si už je. A pošleme tam stromák, už tady bojuje. Můžeme to asi zrychlit už. Lehce. Tak. Divocí jezdci dostávají strašně na frak, ale. Ale strašně moc. Sakra, od koho? Razorgoři. Tak. Kde seš, hrdino? Ty nemáš žádný kouzla, to je na prd. Drak si to tady rozhodl posadit přímo do prostřed Bestigorů, gorů a další gorů, což to asi úplně není dobrý, ale tak... Kdo jsme, abychom rozhodovali o tom, co bude dělat dráček? A... Hele, tenhle vůbec nebojuje, tak začni bojovat. Dráčku, stáhni se! Protože tohle se začíná být trošku ne. Kde máme toho našeho hrdinu? Zautočí na Morgula, ale Morgula asi nedáš. Takže musíme poslat stromáka na Morgula. Co tady dělají divocí jezdci? Tak. Tady se to začíná trošku hroutit, náš přepad. Ty bestigoři jsou silní, to už není žádná slabá jednotka bestí. To začíná být trošku nebezpečný, tahle situace. Oni nás docela dávají. Neskušená elfí armáda. To není dobrý tohle. To není dobrý, to prohrajeme asi. To asi prohrajeme. Protectors of the forest.
Stormák to tady schytává. Kde je náš hrdina? Náš hrdina už ustoupil. To je dobře, tady ustupuje. To je dobře, jste restless, ale... Hele, hoši, máte ještě nějakou munici? Máte munice dost, tak proč je tam flákáte? Ne, sem najte, sem najte, sem najte, na ně, šup, na Vestigory. Sakra. Ale neprohrajeme. Nestratíme palác s vodopádem. Vy se stáhněte zpět. To je skryté jednotky byly odhaleny. Já mám ještě nějaké skryté jednotky? Že o tom nevím. ten stínodal nám dává na frak. Ale točte na všechno. Všechno pošlete na ně! Na něj, na něj, na něj. Okej. Já nebudu moc porazit stínodala, to je ten problém. Kam jdeš? 647, ty to asi moc už neuděláš. Máte ještě nějakou munici, ještě něco tam zbývá, okej. Okay. Ještě něco málo máme, tady se to bojuje, ale... Dobrý, hele, běžte, musíme na stíno dala, ty bláho, toho nedáme a nikdy bychom se, musíme sformovat veškeré naše síly. Tady se sformujeme, tak. Okej, okay. Co to je, divocí jezdci? Ustup, útočí na vás, sakra. Tak jo, jdeme do boje. Stromáku, z posledních sil zaútoč. Vy už nemáte munici, co? Oni už nemají munici. To je blbé. Co tady? Hele, sformujte všechny síly, co máme. Konzolidujeme síly, palte všichni na něj. Okej. Okay. Kdo to tam je? Stromák ještě jeden tam je, sákryš, ten to tam řeší. Ne, zautoč sem, tam to zvládají zatím docela, zautoč sem. Tak, jdeme. Takhle těsný jsem to teda nečekal. Takhle těsný jsem to teda opravdu nečekal. Zvlášť vzhledem k tomu, že ta hra jako říkala, helice, to máš v kapse, to je jako easy peasy. A jak se ukázalo, samozřejmě, jako vždy, tak hra lhala, že? Jo. A úplně easy peasy to nebylo. Kdo to je tohle z toho ještě? Jo, zvědové. Tak, Pyrrhovo vítězství. Končí bitvu. Ty kráso, tak to nebylo dobrý, no. Kolik jsme měli? Nějakých 780 jednotek. On měl 1000 a neměl zkušenou armádu, ale jako 4 regimenty Bestigorů, 2 regimenty Centigorů, 3 regimenty Centigorů, 2 na střelbu, 2 regimenty z Plozenců a 2 regimenty z Mečky Razo. To není zas tak slabá armáda Bestý, plus s docela silným stínodalem. Jako zas na druhou stranu my jsme měli 2 stromáky a jednoho draka, že jo? Ale ta naše pěchota jaksi prostě neměla šanci, že? Driády vůbec neměly šanci. Stromovci se snažili, to samý tady hraničáři, ale i tak. Prostě nebylo. Samozřejmě nejvíc, že jo, jezdci z paseky. Asi. Kolik? 27, 29, 27, 30.
98-96, tak ty se snažili hodně teda. Stromovec 6 zabil, jo? OK, tak to není. 24-39, OK. Počkej, kdo má tady? Jo, získal hodnost. Celá ta armáda získala hodnost. Všichni. Ty jsi zabil kolik? 13? 14? Ty jsou k ničemu tyhle ty pánové spaseky, ty střelecký. Pokud nejsou nějak extrémně upgradenutý a nemají kouzla. Jsou fakt k ničemu. 56, 154 divocí jezdci, ty krás, 23, nic moc, 72, hezky, pěkně, 26, dobře. Dobře, velení, peníze, nepropustíme, nám to zhorší vztahy. Tak, no a jasně, Kavarok, to jsem chtěl právě udělat jinak. A to jsem doufal, že se stane jinak. Že Kavarok bude muset útočit na plnou armádu. A oslabí se tím. Jo. Že bude muset útočit na silnou armádu a oslabí se tím. Tím pádem bude i v diplomacii slabší a bude náklonnější k tomu uzavřít konfederaci, což není vzhledem k tomu, že jsme na tom podobně silově. Tvůj spojenec byl napaden, volání do zbraně proti těm, to víš, že jo, s Bohem. Já tady mám hordu bestií a myslíš, že ti budu teďka pomáhat se zelenokošcema? Ty vole. Tak, samý přepadení, nájezd, OK. Dobře. Hele, a on ho nedorazil, no, protože tady ta řeka debilní, no. Ty vole, toho jantaru kolik má. Lady of the Glade. No, koukněte, jak jsem ho sejmul. Z plý armády. Jo. A on to teďka dorazí v podstatě beze ztrát. To mě štve tohle. Já jsem potřeboval, aby měl ztráty. Aby měl ztráty a tohle není dobré. Tohle není dobré. Tady je Paravon. Co tady dělá Paravon? Proč tady je Paravon? On mi pomáhá Paravon? Aha, ups, sorry. sorry. Počkej, pomáhají mi, nebo mi nepomáhají? Jsou ve válce proti bestým? Nejsou ve válce proti bestým, tak mi nepomáhají. Tak nic, beru zpět, žádný sorry. My jsme pořadí druzí, bestie jsou pořadí první, samozřejmě teďka. Hele, vezmete teďka konfederaci? Ani za zlatý prase bych to typoval, co vy? Vojenské spojenectví. Získaný Jantar 3. Výborně, se nám to tady začíná vykreslovat trošku. Tak, získaný Jantar 3. Počkej, když jsem získal Jantar 3 a mám 3, měl jsem 2, tak proč mám 5? To fuck? Jasně, můžeš offrnout assistance, můžeš, ale my uděláme následující a to, že tohle... Kolik já můžu? A jenom 3, ty vole, tak to je na prd. Takhle, zatím uděláme. Tak. Dobře, a zautočíme na tohohle z toho parchanta. Jak se jmenuješ? Rabku zautočíme. Zautočíme na něj ze dvou stran. S trasletem a durt. Jo, počkej, toho šmaka jsem chtěl pojmenovat, že jo. Drak šmak, okej, tady mám šmaka. Tak, a... Útok. Ten se samozřejmě stáhl, což je úžasné teda. Teď už se nestáhne. Já to asi bojovat nebudu, protože to bychom toho díle příliš nestihli, takže to dáme automaticky, navíc je to jasná bitva, takže tak. Výborně, zařízneme, tak, jsou kaput, máme nějaký zbroje, zabit, jasně, OK. Tak, já doufám, že nikdo neproklouzl nějakou stezkou nebo něčím takovým. To by bylo blbé, ale máme tam Oriona, takže jsme v klidu, si myslím. Dodan. Za každou urtu, jasně dodan. Co jsem s tebou chtěl dělat? Dáme ti jednorožce. To je z čí zvíře. Tak. Kepčkej. Můžu ti... Jo, máš ho automaticky, dobře. Tak. To se k ní hodí víc. Já ji chci pak nasadit, protože jsem si všiml, že mám tady úkol, že daj tu
meč, že mám nasadit kouzlo spěchce v Argvilonu, dostanu za to 1500, tak ji vyndáme z armády, nasadíme ji a budeme mít 1500. To je krásný. Jsou krásný peníze. Palác s vodopádem, tady můžu, jo, tohle to upgrade, no, nechci teďka. Počkej. Nepřišel jsem o to. Přišel jsem stavěl tyhle budovy, nepřišel, to nestojí to. To nestojí Jantar. Až verbování stojí Jantar, ale... Nevím, zase jsem nedával pozor určitě. Nevadí, odklikneme to a můžeme jít dál. Jasně. Modrin si s nima poradil, to je krásný. Paravon jde zpět. Hele, Kavarok mě sere, on na ně neutočí normálně. On na ně... Jo, útočí, aha. Čekej. Okej. Okay. Strasle to ale dorazí. Tak. Jestli budu mít ztrátu, no proto. To jsem si říkal, to, jestli budu mít... Jestli budu mít nějakou ztrátu, tak... To by mě fakt trošku nakrklo. Dobře, ty máš zase... Od Tyody schopnost... Tady není už co ti dávat, takže tohle. Vy máte oba schopnosti, co vám dám, vylepšíme ještě armádu. Budeme vylepšovat armádu, hele. Tak, a to by dáme nějaký kouzla asi, Ikirine. Ikirin, trnitý štít. Jo, tohle to dám. Tak. Dobře. Z tebe jsem chtěl... Takhle... Nasadíme, což by mělo způsobit, že dostaneme 1500 pak. Tady naverbujeme. Tvoříme další armádu. Výborně. Tady ale budeme verbovat ještě tohle. Střelce si asi budeme naverbovat sem do hodovních síní. Ale určitě naverbujeme možná nějakého stromáka, abychom mohli, že jo. Bychom mohli, proč ne, že? Proč ne? Talrond má ale obranu, že tahle armáda nemá šanci. Dobře, tady co? Tady nic. To znamená, tady můžeme jet tady na brod, abychom byli tak nějak jakože všude. Okay. Nikdo se tady nenachází. Dobře. Jak jsme na tom? Kavorok už je druhej. To je v pytli. Zase. Modrin by rád konfederaci. Jenže to znamená, že budeme muset bojovat s Kavarokem. Co když budeme tak silní, že Kavarok změní názor teda? Ale ono nám to zhorší vztahy. Strašně. Ale snad jenom dočasně, ne? Zkusíme to. Jste byli zvláštěný pasáž. Pro nyní. S Kavarokem to asi brutálně zhorší vztahy o 40. To je technologie. Jaké technologie? Minus 4 Jantar, what the fuck? Jak to, že jsem přišel o Jantar? Vždyť jsem dostal Jantar od nich, ne? Jak to tam je? Tvoje požadavky, to jsou moje požadavky a tam bylo 3 Jantar. Nebo nevím. Poprosím někoho o vysvětlení. What the fuck is going on? Co se děje? Porušení dohody s Paravonem.
Ale teď vám můžu pomoct, hoši, teď vám už můžu pomoct. Kde máme armádu? Oh, tady je armáda podsuchaná. Sákryš, Arlas. Arlasy, co si dělala, holka? Tak, co to je? Co ti tady dáme? Vůbec nemáš sílu zbraní, no to je katastrofa. To je katastrofa. Tak, kde máme ještě nějakou novou armádu? Neříkej, že jsme dostali jenom jednu novou armádu. Ale vypadá to, že asi jo. Co jsme dostali za město, tohle, paseka věčné temnoty. Co tady je? Drak. Ok, nějaký prašule. To není upgrade, je to upgradeovaný, no proto. Proč je tady tohle, to nevím, teda to asi zbourám. Je tam k ničemu. Co tam postavím, ale to taky nevím ještě. Ok, no uvidíme, jak se vyvrbí situace teďka, po tom, co jsme udělali to, co jsme udělali. Ne, ale počkej, nebudeme na něj útočit rovnou, jenom tam půjdeme prostě, tak. Durtu, hele, víš asi... Durtu by se mohl vydat na výlet možná. Já se s Durtem vydám na výlet, halejte se. Tady budeme zabírat ty jednotlivý sídla a získávat jantar zase. Tak, myslím, že armád tady máme dost. Ještě jednu tvoříme, tady tohle taky doděláme. Tak, 4 draky, jasně, proč ne, hele. To je doplňková armáda, ta není taková samostatná. Uvidíme, co Kavarok, uvidíme, co si dali do tábora. Jestli je otázka, jestli s tím Kavarokem bude muset bojovat. Mně se nechce s ním bojovat, teda. Usilon. Jasně, nasadili jsme to, nasadili. OK. Sakra, to bude mít nějaký negativní vliv určitě. Jasně, došel nám, což jako neřeším, dají ho ví. No a co to dělá, když nemám jantar? What the hell? Vyhraj bitvu pomocí armády, které velí Durtu, daj tu meč. Oh, to je další special bitva. No tak Durtu asi nepo... Hele, asi posily nebudeme mít, co? Zřejmě, to bude special bitva. Ale dosadíme 5 dodan. No bitvu teďka nebudeme bojovat, protože jsme na konci epizody, to si necháme na příště, to jsem zvědav, co to bude. No počkej, no tak pojedeme tady s Arlasem asi na výlet po tady zemích. Aha, ještě vytvoříme jedno, tady ještě jeden regiment stromovců a pak se vydáme naverbovat nějaký střelce, to by mohlo být OK. Dobrý. No jak jsme na tom s diplomací teďka, jen se tak pro zajímavost podíváme. 108, no zhoršilo se to. Ale... No ale nemůžeme, protože jsme 5 kol, myslím, že to trvá, že jo? Paravon se uklidní za chvilku. Tak, dobrý, helejte se, já si myslím, že ještě teda tady se posuneme, uvidíme. Oni jsou tady někde schovaný, parchanti. Nevadí, tady zůstaneme a tě vidíme aspoň, co tady. Tady je spousta osad, který můžeme zabrat pro jantar. Hlavně tyhle ty dvojitý bych rád zabral. Tohle, tyjo, 2, 4, 6, tady je. Tady máme takovou, takový zóny. Nic. Vše se dozvíme příště, bitva bude příště s Durtem. Příště bude taky asi tady kolonizace tohohle území, těhle provincií, protože potřebujeme jantar. Nevím, co dělá, že ho máme nedostatek, to mi ta hra neřekla, což je super teda. Ale asi to nebude nic dobrýho. Tady... Jantar se využít. No dobře, já vím, že na co jde využít, ale co se stane, když má mínus, že jo? Počkej, píšu to tady. Máš nedostatek, to dozabr další. Rozpustit jednotky nebo zbourej budovy, které vyžadují jantar. Tím se krize vyřeší. A co dělá ta krize? Co jako je ta krize? Jakože nemůžu verbovat další, to je úžasný. To mě jako moc netrápí. Tohle, asi tohle to mi způsobilo, jasně, tohle mi způsobilo, že nemám jantar, protože... Nic, ale já nepotřebuji tohle, tolik jednotek. Těhle z těch. My je spojíme. No to nic neřeší, mám furt minus 4.
Ale stejně nepotřebuji, protože ty jednotky, já nevím, tolik jí nepotřebuji, já spíš bych chtěl jiný jednotky tam dát. Střelce, střelce tam dáme. Necháme tam 5 regimentů, to bude stačit bohatě, 5 regimentů, ty draci jsou taky zbytečný, 4, to možná rozhodíme někam ještě do nějakých jiných armátů. Hele, teď to vzalo. Jo, protože mi zůstaly furt 2 regimenty, jasně, tam zůstal tady, jo, teď to vzalo. OK, dobře, já jsem si říkal, že to je nějak divný, že by to mělo taky fungovat. Nic, hejte se. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer, z našeho Let's Play za Lesní elfy a my se uvidíme zase někdy příště. A čau.